Co je Slack v pár větách a v pár minutách? Nástroj na komunikaci, vlastně úplně je v jedné větě nejjednodušeji. Já ten nástroj využívám od roku asi zhruba 2015, CCA 1415, kdy jsem ho využíval právě s tou naší Google lokální komunitou, kterou jsem založil v Ostravě. A využívali jsme to jako jednotný nástroj, kdy nás komunikovalo třeba 5-6 na jednom místě. Byl to úplně nový nástroj. Byl jako bylo sexy ho používat, tak jsme ho používali úplně fakt od těchto začátků. Super věc je, že Slack ušel za tu dobu velký kus cesty, na druhou stranu stále vypadá a chová se plus minus stejně, což je super a je velmi jednoduchý. Je to skvělý nástroj na komunikaci podle témat nebo podle nějakých nápadů, oddělení a podobně. To je vlastně ta první část, kterou, kterou ukazuju tady která říká bring your team together, prostě vemte ty lidi dohromady, a se baví na jednom místě. Zase ideální v době, uh, v, v situaci, kdy pracujete na dálku, samozřejmě ve školách spíš v té distanční podobě. A uh, bavili jsme se vlastně na začátku tady i s Terkou o tom, že by to třeba bylo fajn i uh, ve využití pro studen se studenty. To znamená, moje doporučení je, čím víc lidí ve sleku, tím lépe a tím větší naplnění vlastně jeho potenciálu. Takže jsou skvěle, když máte Nějaké vyšší desítky nebo stovky lidí, které, kteří potřebují komunikovat na jednom místě, tak SLEK je na to jako dělaný. Může fungovat ten SLEK v různých podobách, to, co vidíte tady dál, a zase se to ukážeme prakticky na tom, který spolu vytvoříme. Tak můžete pracovat, kdy chcete, jak chcete, nabízí různé možnosti spolupráce, nějakou jako video povídání, ať už jako naživo, anebo asynchronně. To jsou ty moje velmi oblíbené věci vlastně ten vám umožňuje tu asynchronní spolupráci. A není to vázané na to, že prostě musíme tak, jak jsme teďka na, na mít toho, musíme prostě tady spolu sedět, ale můžeme si klidně prostě v klidu napsat a já si to přečtu teď, kolega si to přečte za hodinu, kolegyně si to přečte v jiném časovém pásmu až zítra třeba, a protože prostě je v jiném časovém pásmu. A funguje to takhle skvěle. Asynchronně, to je pro mě to důležité slovo tady. No a co dál? co se těší ukázat. Myslím si, že tohle to stačí. Chtěl jsem vám ještě ukázat a integrace. Nepůjdu tady do nějakých hned ze startu složitostí a velkých věcí, ale v čem je Slack skvělý. Ve finále spíš v té lacené podobě, ale ukážeme si dneska tu variantu zdarma, jak funguje, jak se dá využívat. Tak se tak umí skvěle kombinovat spoustu různých jiných nástrojů. Tady to vidíte i v té animaci, kde je Zoom, Google Disk, Outlook a podobně. Tak se tak opravdu umí tyhle ty nástroje a různá rozšíření a automatizace dostat na jedno místo, takže opravdu to dokáže být tak ten centrální bod na téměř úplně všechno. Paráda myslím si, že takhle dobrý. Já se vrátím zpátky za váma. A vidím, že Jirka píše, že ho používá. Musí. Jasně. Jasně. Nenajdu často nějakou důležitou zprávu. Jo. To je určitě relevantní, relevantní bod a děkuji za to. Protože Slack, pokud se nenastaví nebo nepochopí dobře, tak dokáže být velmi matoucí, dokáže být velmi přehledný a právě pomoct ten zmatek jako zorganizovat a řídit, ale dokáže se velmi rychle jako zvrhnout, stejně jako jakákoliv technologie, pokud se nepoužívá správně a prostě najednou vám tam bliká tisíc zpráv a vy nevíte, co s tím, tak to radši odinstalujete a zrušíte. To bývá občas. Tenhle ten příběh jsem zažil už moc krát.